Pepa stále nemůže najít odvahu? Dobrý den. Tak jak to jde? Je to pryč. Nepůjdu. Za to Radim se ničeho neštítí. Ukaž to! Něco mě chystaj. Páč pa narozeniny. A neměl jsi náhodou v zimě? A Roman pozná, že odmítnout mladou dívku... Co jsem dala, peps nebo... ...je jako dráždit vosu bosou nohou. Pichla ho sama alergickou reakci. Přístav. Já jsem skoro vrah. Premiérový díl v pondělí večer na Primě.